Ahojky, už asi podle videjka vidíte, že to nebudou dneska karty, ale já vám chci ukázat a chci vás přivítat ve svém atošku. Jako ateliér, ale já mu říkám prostě atošek, takhle mám krásně zdobený dveře. Tak pojďte dál. Tady je takový pracovní stůl, tady se pořád něco tvoří. A když náhodou někdo přijede na terapie nebo cokoliv, tak se to vždycky jako uklidí, aby bylo kam sednout. Chápete, prostě umělec, no. Furt se tvoří. Tohle je akryl na plátně. Tady je zrovna oddělení akrylu. I když tady vzadu, vlastně, tady vzadu jsou takový brýle, já vám to ukážu, a jo, takový brýle, vlastně se šátkem, a tady k tomu obrázku se taky pojí, takový povídání, ono vlastně k každému obrázku se pojí povídání, asi tady k tomu obrázku se tak jako nejvíc pojí, že jednou jsem s jedním člověkem nemohla být v kontaktu, prostě to nešlo, a tak jsem namalovala aspoň tady ten obraz a je tam napsáno, jak se máš? Prostě jenom tak, jednoduše. Jak se máš? Tohle jsou akrylové barvy. Tady je jedna. Další. Tady můžete vidět tisky. Takhle vlastně vypadají tisky na plátně, protože když se podíváme, tady přejdeme, tak tady máte velký originál a tady je tisk. Já ho takhle na to k tomu položím, jestli se mi to podaří. Jo. Tak. Takže ty tisky na plátně vypadají taky úplně skvěle. Vlastně ten tisk je udělaný i takhle z boku. Takže když si ho dáte na stěnu, tak to vypadá fakt jako originál, jo. Úplně krásný detaily tam jsou na tom plátně. Že by fakt by nikdo neřekl. Zatím, kdo to plátno viděl, tak nikdo nepoznal, že to tisk. Jo, když ho držel fakt jako naživo v ruce. Já jsem z toho úplně nadšená. Jsou to nádherné tisky, tady tohle z toho udělané. No a tady je prostě kráska úplně v originálu, obrovská, nádherná ve své kráse. Já mu ještě přiblížím víc. Abyste viděli ty i detaily, jo. Mandaly v tom namalovaný. Psaní v tom je. Jinak, abych vám řekla trošku historie tady o téhle místnosti, protože tohle není jenom jedna místnost. Tamhle ještě, když se podíváte, tak je vlastně druhá místnost, tam mám sklad, tam mám obalový materiál, tam vás teda dneska brát nebudu. Mám tam i nějaký velký olejový obrazy, který ještě schnou, ale já jsem původně tady v těchto dvou místnostech bydlela a prostě jednoho dne jsem se začala tak rozptylovat a rozšiřovat v těch obrazech, že jsem prostě se přestěhovala jinam. A tady z těchto dvou místností jsem udělala jeden velký ateliér sama pro sebe, abych měla ten prostor, abych mohla fakt jako tvořit úplně naplno. Tady jsou zase akrylové obrazy, tady je i kalendář pro rok 2021, jinak kdyby náhodou na e-shopu ještě tam pár kousků zbývá. Takže kdo chce, tak neváhat koupit, protože už nebudou. Tady je anděl. Orgonitové pyramidy. Zkusím na chvilku vypnout světlo, protože ono mi to svítí do toho a trošku jak to osvětluje to světlo té svíčky, tak vidíte, jak to třpití. Vevnitř jsou totiž třpitky v těch pyramidách daný. V každé jsou jiný, v některých jsou zlatý, v některých jsou fialový, stříbrný. Je toho tam hodně, takže
Každý se může pokochat a každý si může vybrat tu svou. Tak já zapustím světlo, ať to je líp vidět. Tady je holčička. Tam jsou nějaký plátna ještě namalování, nachystaný. Tady vám ještě ukážu. Tohle je taky. Kdo je na delfíny? A tam ještě zatím jeden pod tím obraz. Kdo milujete delfíny, tak tohle je úžasný. Jinak vidíte, že toho tady fakt, jako já tvořím každý den. Tvořím každý den, ale je pravda, že na tom e-shopu se to celkem rychle obměňuje. Takže kdo chcete nějaký obrázek, to vždycky doporučuju. Samozřejmě co nejdřív, ale zase je to na každém z vás, že jo? Nebudu vám říkat, kupte si to hned. To je na každém rozhodnutí. Takže tady je kráska. Kráska je akryl a tady se dostáváme k olejovému obrazu. Tohle je olejomalba na plátně. Vesmírný jednorožec. Já vám ukážu ty detaily toho vesmíru a toho srdce. Diamantové srdce. Vlastně ta malba je dělaná i ze stran. To tady stiším. Tak. Že vlastně, když ten obraz si pověsíte na stěnu, nemusí to vůbec rámovat. On prostě takhle vám krásně bude od té stěny odskakovat tou malbou. Takže to by byla úplná škoda ho dávat do rámu. I když teda nejsem krajinkář, tady k tomuhle obrázku chci něco říct, protože ten základ jsem nemalovala já. Ten základ maloval můj taťka a on s tím nebyl úplně spokojený a jako nechtěl s ním nic dál dělat, tak jsem právě říkala, že si ho vezmu, že je to obrovská škoda, že ho domaluju, takže jsem ho fakt domalovala po svým teda, protože taťka je typický krajinkář, on má nádherný krajiny zase. Akorát, že nechce prodávat, takže jako kdyby chtěl někdo krajinku, jo, tak ho zkusíme ukecat, aby maloval, protože mi fakt nádherné věci. A nejenom teda krajiny, on aj maloval kolikrát i něco jiného, jako nějaký něco moderního, jo. Ale prostě on nechce prodávat, on toho má zatím, mají toho plný dům, ale já doufám, že jednoho dne ho ukecám. A že se o tu nádheru prostě začne dělit, protože to jako taky stojí za to. Tak a teďka jdeme do oddělení, takzvané orgonity, jo. Tady máme takzvané oddělení tepla, abych tady nezmrzla, protože když se v zimě teďka se ještě netopí, jo, takže teďka jenom dotápím. Ale, tak tady jsou různý přívěšky prostě. Křížky, tohle je. Tam je ametyst, je tam, jsou tam měděný špóny, tady je tygří oko s křišťálem, pardon, a taky měděný špóny. Jinak teda v každém je křišťál, prostě základ každého orgonitu, který já kdy jsem vyrobila, tak vždycky je křišťál. Třeba tady, to je nádherně vidět. Vidíte, jak je to prostě prostoupený těma křišťálama, že vlastně celá ta špička je z křišťálů, jako. Tady vlastně taky je zrovna vidět krásně, že vlastně všude jsou křišťály, tady taky. Tady zrovna srdíčko a naopak se podařilo, ale věřím tomu, že k někomu patří, tady je ležací osmička, takzvaný nekonečno. Tak, tady máme různý srdíčka na krk, tady máme, nevím, jestli je to vidět, není to moc vidět, tady takhle. Faraon. Jinak tady tyhle ty všechny, co tady tyhle ukazují, tady ty na krk, tak většina z nich je z originální dílny. To vlastně ty formy vyrábí můj taťka. Něco taťka, něco já jsem teďka začala, ale tady tyhle konkrétně ještě vyráběl on. Takže ty fakt jako nikde jinde nedostanete. Lev, delfínci, faraon. Tady je jednorožec takovej. Ježíš, teď se mě ztratil. Tady, jak koukám do toho telefonu. Tady je vlastně takový jednorožec krásný. Zase lev v různým provedení. Takhle, nebo takhle.
A tady tohle to jsou orgonity na mobil. To vlastně vezmete, ze zadu si to nalepíte na telefon. Já to mám normálně na té, na tom obalu nalepený, protože ono to vlastně pomáhá proti tomu elektrosmogu, protože jak my víme, tak ty mobily září v dnešní době, že jo. To je jako až neuvěřitelný, co to vydává všechno za bordík. Takže tady tyhle ty věci to stahujou. Pak to stahujou a vlastně i ty pírka se tam dají nalepit vlastně. Tady mám i zase jiný pírko, jak říkám. Všechno to je z mé originální dílny, originální tvorby. Tady ještě nedoděláno něco. To ještě malinčka restíky. Ještě potřebuje dodělat. A tak to se dodělává všechno průběžně. Nic není rest, takže to je v pohodě. Jako. Tady totiž to tak jako funguje, tady to funguje všechno jako přirozeně. Takže na co je chuť, tak se prostě dodělává, co zrovna potřebuje dodělávat, tak se dodělává. Ještě jsem vám chtěla ukázat záložky, protože dělám i maluju originální záložky. Teď momentálně jsou na skladu třeba takovýhle. Teďka nevím, kde byly ještě i jiný, ty teda nemám zatavený, ale třeba takováhle. Už to chytlo, jo, už to chytlo. Zezadu máte povídání, máte tam psaní. Jinak potom i tisky se tvoří, tady ještě nejsou vystříhaný těch záložek. Ty jsou samozřejmě cenově někde jinde, takže pokud někdo nechce vyloženě jakoby originál, netrvá na něm, tak je ideální ten tisk. Tak, přemýšlím, jestli jsem vám všechno ukázala. Ještě jsem vám to neukázala tady dole. Tady je strom ženskosti. A tady je prostě tenhle nádherný ten obraz. Tenhle obraz je na velkým silným rámu, takže to fakt je dominanta. A na stěně by to bylo velice dominantní, bylo by to hodně odskočený od té stěny a tím právě by byl fakt jako v tom prostoru luxusně vidět. Tady ještě jeden takový rám, jestli vidíte, jo, že vlastně když tady dám prsty, tak je to fakt široký oproti těm ostatním, ty jsou klasika. No. Tak, já jsem se vám to snažila tady trošku ukázat a přiblížit. Každopádně, kdybyste měli nějaký postřehy, jo, že třeba co byste chtěli vidět, nebo co bych vám jako mohla natočit, o čem bych vám mohla popovídat, tak velice ráda, klidně mi to napište do komentářů, nebo mi to můžete napsat na mail. Já si to ráda přečtu a když to bude v mých silách to prostě okomentovat, tak to dělám velice ráda. Protože já teď jako fakt ráda komentuju. Ráda mluvím, to jste si asi všimli, takže za to se fakt jako stydět nebudu. Já to jsem prostě já, no. Takže tohle je můj Atošek. Já jsem moc ráda, že jsem vám ho mohla ukázat a mohla jsem vám ho takhle představit. A já se budu těšit někdy na příští návštěvu. A takhle pomyslně zavřeme ty dveře. Tak. A mějte se všichni krásně. Ahoj.